Nazdar bando, já vás vítám u dalšího videa o 3D tisku. Dneska se podíváme na žavou novinku. Tak žavou, že se trošku bojím, že ta krabice vzplane. Je to rezinová tiskárna od Creality LD002R. A my si teďka spolu rozbalíme, podíváme se, co je vevnitř a zkusíme si nějaký testovací print. Mám nožík, to rozbalování vám trošku řeknu, jaký je rozdíl mezi klasickou FDM tiskárnou a tady tou rezinovou, které jsou DLP nebo SLA. Ty rezinový tisknou pomocí UV světla nebo UV displeje, který svítí, má to s řadu výhod a taky nějaký nevýhody. Z těch výhod je určitě přesnost. Můžete tam dát i rychlost, ale to si musíme říct proč. Že ten UV displej, když svítí, tak svítí celou vrstu zároveň, takže pokud toho tisknete víc, je to rychlejší než FDM tiskárna a pokud tisknete po jednom, tak je to pomalejší. Ohledně té přesnosti, tak tam jsou v zásadě, ještě vteřinku, v zásadě se dokáže tisknout vrstvy 20 mikronů až 50 mikronů, takže ta kvalita oproti té FDM tiskárně je o dost lepší. Tak, nahoře máme klasický obyčejný polystyren, ale tohle už je první várka. Ty DLP tiskárny jsou zároveň trošku nebezpečnější, proto říkám, určitě nejsou kids friendly, neboli pro malé dítě, pokud nějaký máte. Není to už opravdu sranda, rezin je jedovatý, proto tady v balení naleznete hned na začátku škrabku, špachtli, štětec, ochrannou masku, ochranné rukavice, návod a flešku. Tohle je náhradní FEP film, to si taky ukážeme, který to je. A klasický adaptér pro zásuvky. To je všechno, dáme se teďka bokem a podíváme se na tu krásku. Creality se rozhodlo, že po tom modelu, co má, ona má vlastně LD01 a 02, takže zaútočí na ty levný, protože s těma se teďka vyrojil celý AliExpress, kde se najednou objevily rezinové tiskárny za $250. A Creality se řeklo, OK, my si uděláme vlastní. Koncová cena této tiskárny u nás na Alze by měla být okolo 8000 a dostupná by měla být na konci února. Tak uvidíme, jak nám to vyjde. Tak, vidíte, disponuje krásně oranžovým krytem, jako všechny ty AliExpressové tiskárny za pár korun. Já to akorát nahulvátá si roztrhnu, protože mě to nebude bavit rozbalovat. Tak, hezky si ji vyndáme. Cítím tu továrnu tam, tu práci tvrdou dělnickou. Tak, jeden dáme obal, ten samozřejmě není oranžový kvůli designu, ale kvůli tomu, aby blokoval to UV světlo. Tady schovaný, tady je tisková hlava, jak vidíte, je malinkatá, to je jedna z těch nevýhod těch DLP SLA tiskáren. Tisková plocha je zpravidla menší, nebo není zpravidla menší, je menší za tyhle ty peníze, pokud byste chtěli větší tiskovou plochu, tak si musíte řádně připlatit, protože ty větší tiskové plochy stojí okolo $1500 až $2000. Tak, tohle samotný jádro tiskárny. Vanička, kam se vlastně lije ten rezin. My si sundáme trošičku, jestli nám to tady šroubky povolí. Tak. Trošičku. Do tyhle ty vaničky si lejete rezin a tady, jak dole vidíte, je, si dám obrátá vlokem, abych ji nepoškrábal, je UV display, je to velikostí iPhoneu 6 plus, 7 plus, to je ta tisková vlastně plocha. Na tuhle tu tiskovou základnu se tiskne, s rozdílem té FDM tiskárny, která tiskne od zhora nahoru, tak tady se podložka máčí do baňky s rezinem, kde vlastně potom přitlačí rezin na UV display a ten osvítí veškerý ty pixely, který mají a oni vlastně vytvrdnou. To rozlišení toho displeje je 2K, takže ty detaily jsou opravdu úžasné. A jak jsem říkal, ty tiskové vrstvy jsou od těch 20 do 50 mikronů, což mikronů, kdo neví, co je, najděte si na Google. Tiskárna disponuje vyhlazováním 4x a 8x, takže za tu cenu je to úplně enormní výkon. Taky má v sobě odsávání a čištění vzduchu na obou stranách. To uvidíme, jak funguje. Jak jsem říkal, rezin není vůbec jako friendly věc. Smrdí, musíte nosit rukavice, někdo dostane okamžitě vyrážku, pokud přijde kůže do styku s rezinem. Takže opravdu opatrně, noste ochranné pomůcky, nebuďte blázni. A my se asi podíváme, jak tiskne. Ještě tady na boku
strkáte klasicky přes USBčko, používáte slicer. Tahle tiskárna jako první od Creality s rezinem nabízí podporu Chitu-boxu, což je slicer, který je úžasný, a samozřejmě dotykový displej, kterým všechno ovládáte. Jak jste si asi všimli, v balení není rezin, takže ten si musíte koupit samostatně. Takhle to vypadá jako docela v pohodě, že to není vůbec nebezpečný. Tohle je Clear Blue, pokud se nepletu, takže průhledný modrý rezin. A teď už asi pochopíte, že rezin není úplně jako příjemná látka. Hliníková láhev, zabezpečení, opravdu, a tím apeluju na vás všechny, noste brýle, masky, rukavice, nejlépe z nitrilu, hlavně nenoste silikonové rukavice, prosím vás. Při nalévání určitě dávejte bacha, může vám to šplouchnout na obličej do kůže. Opravdu tohle není velká sranda, můžete zažít i peklo s tímhle s tím. Hlavně bacha na děti. Tak, jdeme na to, teď si tiskárnu spolu vylevujeme. Zapojená do elektřiny už je. Tak jdeme na to, poprvé nastartujeme. Uvidíme, jestli na nás vyskočí menu v čínštině. Tak, ochranu. Orgasmus. Doufám, že to není jak folie u foldu, jestli to rozpadne za chvilku. Tak. A jdem na to. Potřebujeme nasadit tiskovou hlavu. Tak to nenasadíme. Musíme si ještě tady uvolnit a musíme si pohnout. Tak. Půjdeme pravděpodobně do toolu. Manuální pohyb. A pohneme si bacha na to. Když dáte dolů, tak vám to nomé najde do toho displeje. Musíte si být jistí, že potřebujete nahoru, tak na začátek si nechte milimetr. A vidíte, že krásně popojíždí o milimetřík nahoru. A už tomu věříme, tak dáme těch 10 nahoru. 10 mm je samozřejmě 1 cm, kdo by nevěděl. Ještě jeden. Tak, leveluje se to tak, že se nasadí tisková hlava. Utáhne se a samozřejmě teď nemůže dům. Všimněte si, že mám ještě folii nalepenou ochranu, abych to náhodou ten UV display nepoškrábal. My si teď musíme povolit správným klíčem. Všechno najdete v balení. Jo? Povolit si... Číňan to utah. Povolit si tu tiskovou hlavu. Jsou to je na 4 šroubech. Tak, jedna strana. Tady je to odflák, tady je to povolený. Tak. Hlava je volná, tohle je důležitý, musí být takhle pohyblivá. Teďka najedeme v menu a nastavíme tiskárnu objela domů. Tak, tiskárna je na domácí pozici, vezmete jednu ruku, tlačíte tiskárnu dolů, nebo tiskovou hlavu dolů, a druhou rukou dotahujete šroubky. Snažte se tlačit rovnoměrně. Pokud byste to špatně vykalibrovali, ona se nic jako zásadního nestane, pouze by vám ty výtisky nedržely na té tiskové plošince, na té tiskové hlavě. Tak, jedna strana. Mám vlasy, takže nevidím na tu druhou stranu. Tak. A druhá. Táhněte pořádně, furt tlačte, dokud to nebude celý komplet daný. Tak. A je to. Tiskárna je vykalibrovaná, nechali jsme tam podložku, vokem zkontrolujeme, jestli jsme všude stejně, pevně doufám, že jo. Zase nezapomeňte, budeme tam teďka dávat vaničku s rezinem, potřebujeme tady hlavu nahoru. Vanička s rezinem je relativně velká. A musíme odstranit, nezapomeňte teda odstranit ochranný film z UV displeje. Zkuste na něj potom nešahat. Tohle už je krásný rozbalování. Teď necháme na památku. Tak, sadíme vaničku. Patrně. Creality se chlubí, že vyvinulo novou vaničku, mě teda přijde hodně podobná všem těm ostatním. Jak jsem si říkal, tohle je odpověď Creality na
všechny ty levné tiskárny, proto tomu odpovídá i ta tisková plocha, která dosahuje jenom 11,9 cm, 6,5 cm na 16 cm do výšky. Za ty cenu je to takovej průměr, co se týče těch rozměrů, ale měla by to být výherce v tom, že má čištění vzduchu nebo filtraci vzduchu a zároveň vyhlazování 4x a 8x. Tak, pořádně to dotáhněte, no a teďka tam nalejeme rezin. Ne? Tak, dáme si back. Nezapomeňte ochranné pomůcky, které já teďka z důvodu přeskočím. Takže jdu, dělám to dobrovolně na vlastní riziko. Zbalíte rezin. Kdybych umřel, zkažte mámě, že jsem ji neměl rád. To vtip samozřejmě. Tak, rezin je ještě docela dobrý promíchat předtím, než ho tam dáte. Takže lehce protřepat jak spray. Kdo nezná rezin, třeba tady Matouš, co to točí, tak by měl cítit i hned takovej lehce nepříjemný odér. Teďka při otevírání bacha na to občas šplouchne. Protřepat, nemíchat? Protřepat, nemíchat, tak potřít víčko. Tohle je rezinek. No, už to jede, krásně. Jo. Tak, co je důležitý? V tekutém stavu je rezin opravdu nebezpečná látka. To samé platí při tisknutí, z toho jde odér, který je opravdu jako nepříjemný a jsem si 100% jistý, že není zdravý. Tak prosím, teď otestujeme tu čističku vzduchu, ale pro jistotu dávejte to do místnosti, kde nikdo není. Garáž, skříně, nějaký, pokud máte nějaký někde, kde nikdo není. Není to pokoj dětský, musím na hlavně to nedávejte dětského pokoje. Tak, nalijeme tam přeměřené množství rezinu, tím, že budeme vytisknout nějaký file, takže jdeme od... Tak, to je krásná barva, úžasná tohle. Hrozně mám rád tady ten modrý průhodný. Je nutný mít na paměti, že vaničku někdy naleju vrchovatou. Protože proč? Protože se do toho bude nořit tady ta tisková hlava. Tak, máme to pod druhou čárku, máme hotovo. Prosím tebe, Tomáši, dotaz lajka. Kolik z toho vytiskneš takovýhle lahvičky? Záleží a ty DLP tiskárny v základu nemají nastavený to, že by uměly tisknout dutý ty modely. Oproti tomu klasickému tisku, co jsou tamhle ty Ironmani, tak ty jsou vlastně vevnitř dutý. Ty si navolíš v tom sliceru, kolik chceš. Ale díky tomu, že tahle tiskárna má podporu Chitubox a Chitubox už to umí, ten ti umí vydutit celý ten model, tak bych řekl, že to je relativně velké množství a podpory jsou tam opravdu minimální, takže bych řekl 420 ml z toho využiješ na tisk přímo těch figurek. Dokážeš si z toho vytisknout, řekl bych, dva takový Ironmany. Bez té bejze, jo, bez té bejze, dva takhle velký, možná ještě trošku větší Ironmany a jednoho malého panduláka. Tak, rezin je zpátky v lahvi, zabezpečený, utáhnem, dávám bacha, nedávám do mrazáku, nedávám na přímý slunce, jelikož je to UV tiskárna, což znamená, že tohle by na přímém slunci padlo, proto tady je ten krásný obal, do kterého my to teďka dáme. No a jdeme tisknout. U všech tiskáren na flash disku je zároveň i testovací soubor. Tak se podíváme, co nám tam kluci v továrně nahráli. Tyko tam nezlomil. Tak, podíváme se, jestli nám to načte. Načte se nám. A už to tady je. Máte tady kromě návodu operačních video, instalingu, a já tady žádnej. A je tady něco. Tak, Eiffel Tower, to ne, to je moc velký. Něco menšího. No, nějakou jejich postavičku, ale ta vypadá taky velice, to by se tady tisklo do zítřka. Vytiskneme si něco do zítřka. Můžu klidně. No, to tady běží. Jo, OK. Když nám z toho sem nepůjdou výpady, jakože to má ten filtr, tak jako klidně, víš? No, otestujeme to, vej. Jdem na to. Tak to... Eiffelovku? Dej tu Eiffelovku, no. Ne, asi. Oh my fucking god. Tak, jdeme na to, vytiskneme si Eiffelovku. No, to bylo pretty easy. Teď tiskárna poběží a poběží zhruba 4000 vrstev.
se to potopilo, ne? A odhad je, prosím, 16 hodin. To je tak do zítra do rána, no. No, zítra do rána, takže my půjdeme spinkat a zítra se na to podíváme. Nazdar, bando, po 17 hodinách jsme tady, výtisk už je hotový a teď si ukážeme tu stěnou stránku toho DLP SLA tisku. Dáte kryt, dáte bokem. Tak, a potřebujeme to sundat z té špachtle. První safety first, takže budeme potřebovat špachtly, všechno dejte v balení. Maska a doufejme, že i rukavice a rukavice. Všechno to budeme potřebovat a dokonce jsou tady i filtry na přelivání rezinu. A ještě tady vidím nějaký safety sheety, dokumenty a manuály. Nebudeme potřebovat, budeme potřebovat technický líh nebo izopropyl alkohol. Oboje v pořádku, na omytí toho tisku. Tak, já mám masku vlastně svoji někde, tady černý tetátka na kukuč. Padám hezky, jsem roztomilá japonka z anime. Tak, vezmeme si rukavice, jestli se do něj dostanu. Jak říkám, já už mám ten zvyk, takže vím, jak moje kůže reaguje na ten rezin, takže se ho moc nebojím. Ale pokud je to pro vás něco novýho, tak vždycky noste ochranné pomůcky. Brýle mám dneska svoje, že aspoň uvidím. Jak chirurg, tak jdem na to. Pomalinku a jemně očerobujete základnu. Vysunete. Tak. Dobrý je to naklonit a nechat odkápnout. Vzít si špachtli, kterou jsem si jantarově ještě nevybalil. Tak. Stáhnete z toho ty zbytky do vaničky, pokud možno, protože rezin, jak víte, není určitě moc levný. Jinak při tisku v místnosti, kde byly dva, tři lidi, to moc nezapáchalo. Takže filtrace docela zapůsobila, určitě bych to nedával vedle malého dítěte. Podíváme se, jak to vypadá na detail a vypadá to překrásně. Eiffelovka na první dobrou, opravdu tohle, zapojili jsme to, vykalibrovali za minutku, pustili tisk a to je ono. Mně se líbí ty detaily na špičce na tom. Jsou úžasný, jo. Úžasný. Mně se tady třeba líbí závradlí, víš co, že to vytisklo. Tak, vezmete špachtly a budete jemně, protože samozřejmě je to furt křehký, není to vytvrzelý. Ostrou hranou budete pod to. Budete pod to, ale nebo taky pod to nepůjdete. Opatrně. Tak, s nožem a dostali jsme to ven. Tak, výtisk si dám tady na jednu věc. Máme tady too much instruments, takže výtisk podržíme. Nakonec jsme to museli dostávat nožem, protože Creality, tohle je výtisk, který je na flashce rovnou, testovací print, tak Creality do nich nedává žádný raft, takže tisknete bez podpor a rovnou na tiskovou plochu, tohle jenom základně očistíme. Je to nutné taky umýt v izopropyl alkoholu nebo v technickém líhu. Tak a co je pro nás teďka důležitý? Já potřebuji tu základnu očistit. Když tím dáme špinil věci. Ještě vidíte, že tam jsou nějaké zbytky. Jak vidíte, je poškrábaná už základu. Tohle já jsem všechno jako nedokázal, tu špachtlí. A ona má pak lepší přilnavost. Pokud by vám to, byli byste si jistě, že máte dobře vykalibrováno, a stejně vám tam nedrží, tak vemte jemný šmirgl papír a jemně přejďte, protože ono už je v základu lehce kvůli přilnavosti. Tak. Dáme na to trošku technického lihu. Hezky to očistíme, tu tiskovou plochu. Tak, hotovo, tohle pak vyhodíme.
Základnu můžeme vzít, zpátky nasadit a utáhnout. Jsme připraveni na další výtisk tady, ale to zatím dělat nebudeme. Krátká průnost Eiffelovky. Tak, Eiffelovku jako takovou, jak vidíte, je na ní zbytek vlastně toho tekutého rezinu. Měli byste mít nádobu z plastu, ve kterém budete mít buď technický líh nebo izopropyl alkohol, kov, čehokoliv. U plastu bacha, ať vám to nevlžere ten plast, už se mi to stalo. Tam byste tohle měli ponořit a pořádně vymáchat a opláchnout. Tady koší tady nemám, žádnou jsem si nepřines, tak já to udělám na hulváta. Hlavně musíte být bacha, protože to je stále ještě křehký. Ten vítěz se musí vytvrdit pod UV světlem nebo pod přímým sluncem taky samozřejmě. Ale vidíte, jak to z toho stále kape ještě. Pokud bych to dal rovnou vytvrdit, tak bych vlastně ten zbylej rezin, co potom na tom je ještě, tak by to krásně ještě stvrdlo na tom a ten výtisk by vlastně přišel o ty detaily. Ale zábradlí se mi ulomilo. Musíme opatrně, nebo ho ulomíme úplně celý. Tak. Pořádně do všech těch míst dostat co nejvíc toho. Je to věda, jak čůrat na oheň. Tak. Pokud máte výtisk pořádně omytý, ne jako tady, tak ho vezmete a dáte ho na balkon, za okno, na parapet. Nechat svítit minimálně hodinu na přímém slunci nejlíp. Pokud máte UV komoru, což znamená, že máte nějaký zdroj UV světla, tak tam dá aspoň 10-15 minut pořádně to vytvrdit. Nezapomeňte na to, že potřebujete vlnovou délku 405, stejná jako v tom displeji, aby to vytvrdilo se. Tak, roušku si sundám a nechám to vytvrdit a pak se podíváme, jak to bude vypadat. Tak, vidíte, jsme si opláchli, nechali usušit, my tady nemáme světlo, jsme ve studiu, takže jenom opláchnutý, není úplně vytvrzelý, doma nechávejte. Podívejte se na to, to jsou detaily, které na normální FDM tiskání prostě nedáte. Zábradlíčko, krásný prostory, první tisk, nahoře na anténě krásný detaily, to je úplně skutečný. Vím, že se najde pár lidí, kteří budou tvrdit, že tohle dáte na klasický FDM tiskárně, ale prostě nedáte, ne při této velikosti. Takže, ale mějte na paměti, DLP nebo DLP nebo SLA tiskárny jsou úžasný, ale rezin je drahej, a trošku je to špinavější, jak jste sami viděli, určitě to není úplně nějak jakože zdravý, takže safety first, rukavice, rouška, při tisku radši odcházíte z místnosti, anebo používejte roušku, nebo se prostě dajte to do sklepa, ale zase ne do zimy. Na druhou stranu, pokud chcete ty detaily, tak jinou možnost nemáte. Díky moc za zhlédnutí, uvidíme se zase někdy. Like a subscribe povinnost. Mějte se.